Česká štafeta na 4x400 metrů už v rozběhu zapsala nový český rekord, díky kterému postoupila do finále. Patriku, jaké bude to hodnocení? Tak dneska byl cíl postoupit do finále, co se splnilo, a takže můžeme hodnotit kladně a budeme se těšit na zítřek. Co všechno se sešlo, aby z toho mohl být ten český rekord? Tak nebyly tam žádný kolize, běželo se plynule a myslím, že jako všichni máme formu, jsme se sešli, takže to vyšlo dobře. Víte, co teď k tomu finále, jak se těšíte? Já se těším moc, já jsem postoupil na 400 překážek a na tohle se fakt těším. Pavle, vy jste přebíral na čtvrté příčce, jak složité bylo propracovat se na tu třetí postupovou? To nebylo vůbec složité, mě to kluci předali na výborném čtvrtém místě v kontaktu a věděl jsem, že prostě když se poběží v tom kontaktu, tak to třetí místo vybojuju. Děkuju moc a veliká gratulace všem. Děkuju.